Dobrý den, já jsem Petr Vidra, vítám vás u Ukaž, události, komentáře a život. Včera v Berlíně slavnostně odhalili sochu Usámy Bin Ládina. Aha, e, promiňte, to e, mám zprávu, kterou jsem měl přečíst až v lednu 2030, já se omlouvám za chybu. No, e, je vidět, že na začátku roku, ještě nejsem úplně úplně rozeřátý <laughs> Pardon. Nejtěžší otázkou pro politiky v minulém roce bylo, kdo je žena. Možná to je důvodem, proč zákonodárci zvažují, že by se nemluvňatům mohli hned po porodu chirurgicky odstranit mužské pohlavní orgány. Díky velkému pokroku v kriogenice by se zmíněné věci zmrazily a dítě by se v deseti letech, to jest ve věku, kdy už o světě všechno ví, samo rozhodlo, zda chce pindíka a kuličky přijít zpět. Na zmar by prý nepřišel ani nevyužitý materiál. Dle potravního giganta Nestle se z dětských varlat dá vyrábět výtečná paštika. Zemřel mák a největší hvězda shoppingů všech dob Horst Fuchs. Ačkoliv se to veřejnost dozvěděl až v prosinci, smrt nastala už 11. července. Zlaté časy Horsta Fuxe skončily ovšem o mnoho dříve a to s nástupem internetu a e-shopu. A tak jsme se ani o skonu Horsta Fuxe nedozvěděli včas, protože se ho nepodařilo prodat. Na pohřeb Horsta Fuxe se dostalo pouze 51, kteří zavolali do 10 minut a to se jim vyplatilo. Matěj Stropnický se rozešel se svým přítelem za rozchodem přístojí Matějova nevěra se ženou. Na první pohled se zdá, že Matěj Stropnický po odstěhování z Prahy na vesnici takzvaně konzervativně zvlčil. Opak nicméně pravdou, Matěj prý naopak aplikoval progresivní myšlení velkoměsta na vesnický život. Onou ženou je totiž urostlá 50-letá dřevorubkyně s 23 cm klitorisem. Novému páru blahopřejeme. Pražské hlavní nádraží se dočká přestavby. Vítězný návrh z pera koreňského studia Henning Klarsen Architects se ale setkal s nepochopením. Studio ve vítězném projektu navrhlo postavit obří dřevěnou střechu. Na místo dosavadní příjezdové haly bude pod střechou velice úsporné a výtvarně vytříbené nic. Návrh studia velice vizionářsky pracuje s globálním oteplováním. Ve chvíli, kdy za 20 let budou prý ve vrchlického sadech na místo stávajících habrů růst jenom palmy a olivovníky, bude střecha, která nápadně připomíná palmový háj, dobře korespondovat se složením dřevin v parku. A pod touto střechou nebude kde a především ani proč topit. Po nečekané K.O. prohře již v prvním kole se Karlo Svémola rozhodl zažalovat českou pojišťovnu za její hloupý a hlavně klamavý reklamní slogan. Jste silnější, než si myslíte. Kdo bude napříště protestovat proti vládě přespáváním před strakou akademie, bude si muset zaplatit. Magistrát hlavního města Prahy vyhlásil tender na provozovatele menšího stanového městečka pro hladovkáře. Přihlásil se i několik stánkařů s občerstvením. Povinnými součástmi stanového městečka budou i záchody, sprchy a pochopitelně stany. Magistrát vydal ke svému záměru prohlášení, ve kterém uvádí, že vzhledem ke krokům vlády se dá očekávat, že před Strakovou akademií bude někdo tábořit neustále. Jak poznamenal minister pro místní rozvoj Ivan Bartoš, pořád se mluví o tom, že jsme nějací marxisti, ale i my víme, že něco jako názor zadarmo neexistuje. Zaplaťte si a pak klidně šiřte, že jsme úplní pitonci po sérii negativních ekonomických zpráv, které byly korunovány reportem, že Česko se jako jediná země v Evropě nedostala zpět na předcovidovou úroveň, došla české vládě s ekonomy a matematiky trpělivost. A rozhodla se zrušit maturitu z matematiky. Je to neexaktní pseudověda, která nás nedělá šťastnými, řekl v televizi minister financí Zbigněk Stanura a dodal, že pokud se chce Česko dostat na úroveň Švýcarska, tak se zkrátka nemůže řídit oborem, který uznává lidi jako Schrödinger, tedy někým, kdo si ani neuměl spočítat, zda má doma jednu nebo žádnou kočku. Lidovecký šéf Marian Jurečka připomíná v posledních týdnech spíše mýtického hada z biblického ráje než ministra práce a sociálních věcí. Na jeho ministerstvu se v den masakru v Praze slavilo už od tří odpoledne. A on, vrcholný představitel státu, informace o střelbě nejdřív neměl vůbec, pak je měl až večer, pak zase už ve čtyři. Včera přišel ministr Jurečka s novou verzí. Cituji. Situaci jsem špatně vyhodnotil. Bohužel ta nejdůležitější informace, kterou je, že jsem blb, tak ta se ke mně dostala až včera ve 14 hodin 33 minut. Islámská rada pro používání internetu v Jiránu vydala podnět pro zřízení pornokanálu Porno v Burce. Teherán není pro naprosté vymícení porna z digitálního světa, ale mělo by tam být jen takové, které je v souladu s národními tradicemi. Organizace Human Watch v nezávislém průzkumu zjišťovala, jak na porno ve společné burce reagují jednotliví diváci. Typickou odpovědí na anketu je ta, kterou poskytl 30-letý Ahmed. Při sledování zmítající se burky, což je vlastně taková velká černá deka 5x5 metrů, jsem nevěděl, co mám dělat. A to ani po deseti minutách. Vládě se stále nedaří vylepšit tristní stav digitalizace státní zprávy. Ani na Vánoce jsme se tedy nedočkali avizovaného velkého vylepšení aplikace občana pro mobilní telefony. Nový build, tedy update, sice byl dle Ivana Vartoše vytvořen, ale bohužel se ho už nepodařilo doručit do Apple. Byl totiž tak skvělý a rozsáhlý, že musel být nahrán na 25 disket a poštovní holub, který je měl do Apple zanést, se jejich zřídil u Říčan. Vláda si z incidentu vzala po naučení a příští update bude nahrán již na CD. Tento rok se sportovní fanoušci mohou těšit na Olympijské hry, taktej známe jako Festival Malých Sportů, které čtyři roky většinou nikoho nezajímají. Nejvíce očekávaným novým sportem na Olympiádě je tzv. udržitelný běh. Vítězem se stane běžec, který v průběhu půlmaratonu vypustí splic nejméně CO2. Na trati budou zároveň přítomní sportovní komisaři, kteří budou sledovat, zda sportovci při běhu neprdí. Za jedno upšouknutí bude následovat varovný žlutý terčík. Druhé uprnutí znamená terčík červený. Sportovec je pak ze závodu vyloučen a zastřelen. Jméno teoretického fyzika Stephena Hawkinga, který se proslavil svým výzkumem týkajícím se masivních černých děr, se k překvapení mnohých objevilo v nedávno odtajněných dokumentech z kauzy Jeffreyho Epsteina. Ano, to je správná výslovnost jeho jména. Je pravdou, že slavný kosmolog Stephen Hawking byl obzvláště na sklonku života, naprosto posedlí dírami všech velikostí. No ale odborná veřejnost pevně věří, že si ho i nadále budeme spíše pamatovat ve spojitosti s geniálním fyzikem a mizerním huslistou Einsteinem než s pedofilem Epsteinem. Mezinárodní olympijský výbor pod tlakem široké sportovní veřejnosti zpřísnil podmínky, za kterých bude ruským sportovcům umožněno startovat na olympijských hrách. Nadále platí: základní a sice že ruští sportovci smí na olympijských hrách startovat pod neutrální vlajkou Toto omezení neutrálních ruských olympioniků však Mezinárodní olympijský výbor nadále rozšiřuje. Jeho předseda Tomáš Bach uvedl. Ruští sportovci budou při jakékoliv komunikaci s novináři a veřejností používat jiný jazyk než ruštinu. Dál budou povinni vystupovat se škraboškou. Pokud by jim škraboška překážela, pak postačí něco jednoduššího, například menší plastická operace. Je mi jasné, dodal Tomas Bach, že tato opatření vypadají již trochu krkolomně. Naše analýzy ovšem ukázaly, že přimět ruské sportovce k tomuhle všemu je pořád o dost jednodušší, než z nich dostat odsouzení Vladimíra Putina. A to bylo první ukaž roku 2024. A i v tomto roce budeme rádi, pokud nám dáte like a odběr. No a já už si jdu dát paštiku. Daniel Krejčík a Matěj Stropnický se rozešli. Na vině bylo údajně to, že Matěj Stropnický byl Danielovi Krejčíkovi nevěrný. A to se ženou. K tomu můžeme říci jediné. Fujky.